cítíte, že? Je to vidět. Vy si i lodi v Johence vidouší? Jo, jo. A je tam, jo, za to. Jo, jo, tam jde znovu. Takže kolik je tady? Za 5, za 6? To je taky zubták, jo. Jo, tamhle je další pobranka. Co? Dovol. Já jsem říkal, jak ty. No jo, co jsi, jak ty. A chtěl bys ještě něco říct, ale už jsem se zarazil na tom ty. Já nic nemám. Já jsem na tom už prtí, že? Jak se předbíhají. Zleko? Podávky tady, tam papají trávu.